Tady nebyly vůbec zábrany, to bylo jenom ta žená páska. Jo, a to je nebezpečnější, jo. No, se sportákem jsme zažili taková příhoda, že mě pozval, ať zajedeme na nějakou vydláckou akci někde na letiště, to bylo úplně na černo. Tam bylo asi 300 lidí, kteří vytvořili špalír tak, jak jsou tady, akorát, že byli u sebe na šířku těchto dvou pruhů. Jo, a já jsem tam poslal záda s nohama přes řídítka, ale neměl jsem teda ještě ruční brzdu, víš? Takže jsem to nejezdil prostě s ruční brzdou, na co to je? To bylo 2007 nebo 2008, a ve chvíli, kdy jsem pochopil, že jedu po hrazdě a nemám to jak dostat dolů, tak potom mi říkal sportovák, krávo, jedu tam hrazda, vole, s nohama přes řídítka, no jo, ale jak to dostane zpátky? No nic, vystoupil jsem, motorka přesně jako tohle spadla a jela rovně, ale přesně mezi ten špalír těch lidí a tam nebyla žádná zabrana nic. A mohlo bych to třeba 7 mrtvých. No a jak to dopadlo? No nějak, motorka vlítla do křoví, já jsem si zašil nohu a šlo se kali. Teď nám tady Luda vychladne, když tam rozumíš, ukecává hostesku. Tam má deštník jenom nad sebou, na Ludě vůbec. Ale a má rukavice Luda? Má, ale ty svoje lišácky prohodil a on to nepoznal, takže si dal levou napravo a opačně. Jo, takže teďka pojede všecko ve svíči. Můžem! Tak, Luďo, už můžeš. Tak, samozřejmě díky moc krát našim servismanům. A budeme na to. Zahřej. A hlavně pomalu, prosím tě, žádné blbosti. Každopádně samozřejmě budu doufat, že uvidím bonus triku, trik, který chceme všichni vidět. Říkáš? Jasně, jako že by to dal na vodě, jo? To, ten tu psychárnu, která nejde ani na suchu. Ano, ano. Bacha, stojanek, Luďo, stojanek! Dobrý, slyší mě. Musíš našetřit na pružinku. Patrik Pešo styl, ty vole. Že se zakloní, pustí ty řídítka a oběma rukama se dotkne země. Loni si přitom zabil kotník, myslím tady. Hrozná brasána. Vyhecoval, Váša. Tak, Luďa připravený. Tak, tam bych nelez, moc to vlajkou patrně, že Luďa to zase napálí. 30 sekund, 3 minuty jsou tvoje, porota je připravená. Luďo, a sypej, go! Čím rychleji jdeš, když čumuješ, tím rychleji ti to přičumou, jako nedá to varování.
tohle často ještě jednou zopakovat. Pojď. Nějakém místě, že tam ta zabrana vůbec nebude. Spíš takový jako